To tady moje první interakce s Ondym. Yes! To takhle jednou, když jsem streamoval u sebe na Facebooku, kde teď dělám víceméně herní streamy skoro každý den večer, tak jsem čekal v řadě na 5M. No a co se nestalo? Ondy Mikula měl zrovna stream na TikToku, takže jsem si řekl, že bych se tam mohl podívat. Zjistit, jak to tam působí, jak to tam vypadá, co se tam vlastně na tom TikToku děje u něj, když streamuje. No a zjistil jsem, že celý ten stream byl o tom, že mu lidi posílali peníze a on jim za to dává shoutouty na jeho TikToky. Už vám to asi došlo, co? And write this name, guys. Write Annabelle, thank you. Okay, I choose a random person, guys. That's the girl. Okay, 3, 2, 1. Oh my god, Menti97! Thank you so much, I just follow you. Guys, dáme to follow Menti mu! Aha, děkuji bohu. Let's go! Vy si neznáte Mentiho, kam to dáte follow lidičky. Yo, Mads Gear, thank you so much. Doufal jsem, že moje první video bude mít nějaký super prank s Ondym, ale a teď mu to došlo, že to je real. Okay, jestli to opravdu, guys, jestli to opravdu yes. Pravý yes. Profil dávate flow man teamu, okay? Možná to je pravý profil, možná to není pravý profil, nevím, těžko říct lidičky. Okay, každopádně máte mě follow, dávajte mu follow přes můj profil. Takhle krásný to bylo, takhle krásná byla moje interakce s Ondym. Ano, Ondy mi dal shoutout dokonce, mě stále followuje, tady mám screenshot mých lidí, co mě followujou a opravdu tam je Ondy, takže respektuju, nejlíp utracených 500 korun v mém životě. Ondy mě už followuje. Díky, Ondy, miluju tě. A jdem dál. Pokračujeme na další bizarnosti z TikToku. Tentokrát to ale už nebude o Ondym, ale je to o nějakých týpkách, kteří si udělali Supreme Multiplu. A jsou to Češi. A tohle je hrozně fly. Oni mají dokonce i obrandovaný porožky. To je... Ne, ne. Těhle typkům bych prostě chtěl dát shoutout, protože jako... Sorry, ale... Tohle je stylový. Tohle je naprosto skvělý a kde jinde by tohle mohlo vzniknout, než v Čechách. A má to brněnskou značku. Víc informací nepotřebujeme. Víc informací nepotřebujeme. All I gotta say is we better start saving the turtles. All I gotta say is we better start saving... Co? Co? Musíme zachránit želvy, to chápu. Musíme zachránit želvy a proto asi nepoužíváme plastový brčka. Ale tohle byla role od toaleťáku. Vypadá to jako, že to není nejlepší způsob pití. Co to je za týpka? Okay. Zatím klasický TikTok video. Nic zvláštního. Tohle je skvělý. Tohle je reálně dobrý. Jakože asi to bude nahraný. Asi to bude nahraný. Pojďme k své bejtu přijít, ale... Ale je to skvělý. Za mě to je naprosto skvělý. Pro zábavu jsem napsal svému příteli, já všechno vím. Co přesně? Všechno. Oh, můj bože. Oh. Miluju tyhle memes, kde se zpomaluje ten zvuk a zároveň se deformujou takhle barevně ty obličeje. To je gold. Takovýhle content chybí na českém TikToku. Dobrá práce, dobrá práce. Jenom někteří vědí. Tak GTA 5! Samozřejmě. Samozřejmě, GTA 5. Tohle se prostě, když jste začal hrát GTA 5 před 7 lety a hráli jste poprvé online s kámošema. Sabráš? Kreditkou? OK. Ne. Ne, seriózně, TikTok už používá úplně každej. TikTok už může používat úplně každej. A doba, kdy to bylo jenom pro děti a nikdo ostatní tam nebyl, je dávno pryč.
když se takovýhle lidi, kteří už nejsou určitě děti a jsou ještě nad generace, než jsem já, používají TikTok a chytají se těchhle z těch trendů hudebních, tak už víš, že TikTok je hodně zvrácený místo. Takže já ti moc krát když jsi byl s kámošem domluvený, že půjdete spolu na party, ale on toho tě dopřed zruší. Tohle se ti vymsí, ty parchante. Takže já ti moc krát děkuju, kolego. Nejhorší věc. Nejhorší věc. Všem se nám tohle stalo. Všem se nám tohle stalo. Jste připravený, jste oblečený, jste navoněný a váš kámoš to zruší. Tenhle ústřižek z videa Jarky Broky. Ceníme, Jarka Broky, ceníme. Fakt ceníme, Jarko. Máme tě rádi. Co se děje tady? O, indický TikTok. Indický TikTok. Wow! To není možný. Triple A efekty do Hollywoodu. Zastrašilo to lva a... nebo tygra a tygr běžel pryč. Teď mě zajímá, co ten týpeček natáčí dál. Oh shit, tam to je víc. On se bojí klauna, kobry a tygra zároveň. A teď ho vzala vesmírná loď. Ok, jeho green screen hra je úplně na jiný úrovni. Přijeme, že ani ten lip sync není úplně tak dobrý. Měl by zůstat u efektu. Měl by zůstat určitě u efektu. TikTok Pakistan. Tohle je top. Jakože, kež bychom měli dělat tak dobrý efekty. Behold, a table that appears to be floating because it's two separate solid pieces connected with string. Počkej, to nic nedrží. Á, chápu, tam je několik naplejch provázků. A díky tomu to z jakého zvláštního důvodu drží. Okay. I tohle je fyzika. Co tam je napsaný? It's supported by opposing tension forces here and on the other three strings, and it can even... Wow, wow, ok, nemáte zač, všechny jsem vás teď rekrolnul. Down. Jak dlouho jste nebyli rekrolnutý? Dlouho, naposledy tak v roce 2006, nemáte zač. Dropnul jsem střední školu, abych byl profesionální fotograf, ok, tohle je TikTok o Tomášovi. Říká, že jsem talent, ok. Tohle je skvělý. Tohle je prostě parodie na všechny ty TikToky, které jsou udělané na tuhle hudbu a jsou tam ty přemotivovaný fotografové, kteří třeba vezmou sklenici vody a vyfotí něco přes sklenici vody a ono to vypadá jako jinak. Když si uvědomíš, že Bill Gates koupil Minecraft za 2,5 miliardy, ale ty se ho můžeš koupit za $27. Ahoj ty lidičky, do dnešního výřivkového videa jsem Fizi si udělal TikTok. OK, Fizi si udělal TikTok. Doufám, že hodně energie a co myslíš, homie? Nezmoučej se v té výřivce. Tohle je naprostá, jako naprosto přesná interpretace Fiziho. Je to naprosto geniální, jakože reálně, to byl Fizi. Já jsem myslel chvíli, že to byl Fizi v jiný podobě. TikTok to je kringe, to? YouTuber je před rokem. Tohle je hodně true. Spousta lidí na to nadávala a pak se přizpůsobila. Včetně mě, ale hej, všichni musíme první najít, v čem to je dobrý. Protože já si myslím, že všichni nadávali na to, že ten obsah, který se tam děje, je extrémní cringe, jenom tady s těma tanečkama. Vědci říkají, že si ze 70% voda. Ale pro mě si... Směješ se memes na koronu, když to bylo v Číně? Smál ses, když to bylo v Itálii? Smál ses, když to bylo v Americe? Smál ses, když to bylo v tvý zemi? Tohle to.
Tohle je jeden z nejvíc přesných TikToků, který jsem viděl za poslední dobu. OK? Hele, jako důležitá věc. Já jsem člověk, který si dělá legraci absolutně ze všeho. Ale důležitý je rozlišit, co je vlastně ještě legrace a co je realita. Samozřejmě memes jsou memes, ty nemají hranici a někdy to je jako hodně za hranou, ale smějeme se tomu. Ale důležitý je vědět, že na to musíme být ready. Takže je důležitý dodržovat všechny ty opatření, které vláda teď dala. A hlavně, pokud teď půjdete ven v období karantény, noste roušky. Rouška sice neochrání vás tak jako respirátor, ale vy to nenaprskáte na ostatní, protože třeba ani nemusíte mít příznaky. Takže pokud chcete udělat něco pro sebe a svoje blízký, když teď někam půjdete, tak jenom pokud budete muset a vemte si roušku, šátek nebo cokoliv, co vám zakraje pusu a nos. Děkuju, můžeme jít dál. OK, máme tady důležitý tip pro všechny řidiče, jo, pokud máte nový řidičák. Hrozně často, když řidíte, tak máte hlad. Vždycky mějte svůj snack. Říkáte si, že to nechápete? To je v pohodě. Špagety v kastlíku, pochopíte až někdy příště. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, můžete dát like nebo napsat třeba nějaký komentář a nezapomeňte, že teď vychází 2 videa za den, takže pokud jste neviděli to první nebo toho... A nezapomeňte, že právě vychází 2 videa za den, takže pokud jste neviděli to druhý, zkontrolujte můj kanál a podívejte se na něj. Díky, mějte se, čau. Thank you.